regionální zpravodajství, Jižní Čechy a Vysočina. První sníh prověřil silničáře. V Radomyšli našli vzkaz z minulosti. I v sousedním Rakousku mají prázdná centra měst. I přesto, že silničáři mají pohotovost oficiálně až od 1. listopadu, tak již tento víkend na ně čekala malá generální zkouška. Především proto, že řidiči v tuto dobu ještě nemuseli mít zimní pneumatiky. Sledujeme vývoj počasí. Před tím, než začal padat sníh, jsem vydal příkaz ředitele, aby byla plná pohotovost, aby jsme zvládli tento první nápor zimy. Na ten byli silničáři připraveni a zvládnout by měli také intenzivní zimu, jaká na Vysočině tradičně bývá. Co se týká soli, máme plné sklady na 100%, zhruba 22 000 tun soli. Drtě máme nakoupené ze 60%, což v této době plně stačí a v průběhu zimy budeme doplňovat. Na 4,5 tisíce kilometrů komunikací na Vysočině mají silničáři připraveno 119 sypačů. Dalších 50 pak čeká v záloze. Navíc je smluvně zajištěná pomoc od soukromníků. Dispečing sleduje vývoj počasí, vývoj na silnicích, sbírá informace od řidičů veřejnosti, sbírá informace od řidičů, kteří dělají kontrolní jízdy. Podle toho pak rozesílá sypače přesně tam, kde je potřeba. Kdyby bylo nejhůř, tak hejtman kraje Vysočina může do odklízení silnic zapojit také armádu nebo složky záchranného systému. Pro R1 jich, Libor Pokorný. Při 80 let starý vzkaz svých předků dostali obyvatelé Radomyšle u Strakonic. Byl ukrytý v plechovém pouzdře, které při výměně krovu kostela svatého Martina ve Věžní Makovici objevili stavbaři. Pouzdro v pozinkovaném materiálu vydalo svoje tajemství v pracovně radomyšlského starosty Luboše Peterky. Schránka obsahovala novinami obalenou láhev, v níž byl stočen dvojlist papíru. Vzhledem k tomu, že v průběhu let došlo na několika místech ke zrezivění pouzdra a dovnitř pronikla vlhkost, nebylo písmo příliš čitelné. Již prvotní ohledání však prokázalo, že jde o text z roku 1929, který uvádí, kdo se na tehdejší opravě dominanty Radomyšle podílel, případně kdo na ni finančně přispěl. Starosta Peterka tak například zjistil, že v seznamu je uveden i jeho dědeček Bohumil. Nalezenou listinu podrobně prozkoumají odborníci a městys do kostelní Makovice v následujících měsících umístí svědectví o současné době. Může obsahovat nejen základní informace o Radomyšli, ale třeba i zpravodaj tohoto městyse, dobový tisk a na datovém nosiči uložené reportáže Strakonické televize týkající se Radomyšle. O přesném obsahu poselství příštím generacím rozhodnou zastupitelé. Na 50 kritérií se zaměřili analytici při porovnávání, jak jsou města na Vysočině nakloněna podnikání. Nejlépe dopadl už po několikáté Humpolec. Pomáhá mu dálnice i vstřícnost samosprávy. Druhé místo si z letošního ročníku odnáší loni 5. Pacov. Třetí Jihlava má zase v celém kraji nejvyšší počet firem a nejnižší dlouhodobou nezaměstnanost. Pochlubit se může i nejvyšším podílem výdajů věnovaných na veřejnou dopravu. Městem, které naopak zůstalo letos v podnikatelském klání na úplném chvostu, je Telč. Městu se zřejmě i díky horší dopravní obslužnosti nedaří dlouhodobě přilákat větší investory, a to i přesto, že lokality pro ně má. Agresivní divočák stále běhá po lesích a polích kolem Kámene a Obrataně. Prase napadlo dva lidi při výlovu rybníka Dvořiště. Teď se ukazuje, že zvíře si ten den vyhlédlo i další oběť, muže, který jel do lesa kvůli dřevu. Černá zvěř je totiž přemnožená, loni byl semenný rok, urodilo se hodně žaludů a bukvic, což je vždy předzvěst enormního nárůstu početních stavů mladé černé zvěře. Místní myslivci v okolí uspořádali leč, ale zmíněného divočáka zatím nenašli. Jedním z cílů, které si Horn v rámci projektu Města v rozletu stanovil, je oživení centra města. Toto centrum bylo při příležitosti zemské výstavy v roce 2008 kompletně přebudováno. Proběhla zde modernizace farní uličky, kostelního náměstí nebo i piaristické uličky. A to vše bylo samozřejmě podpořeno prostředky zemské vlády. A ta modernizace by měla pokračovat i nadále.
Ve městě se změnila i organizace dopravy a vznikla nová parkovací místa. Město se snažilo podpořit i cyklisty a chodce. Byla zde postavena pěší zóna a díky tomu se dá na spoustu míst dostat rychleji pěšky než autem. Stále se ale řeší, že je centrum jaksi bez života. Důvodem je to, že na okraji Hornu vzniklo velké nákupní středisko a to odlákalo jak místní, tak i turisty pryč z centra. V nákupním středisku dnes najdeme přes 50 obchodů. Nákupní středisko je velikou konkurencí městského centra a ekonomika v centru tím samozřejmě trpí. S touto myšlenkou jsme také šli do projektu Města v rozletu, abychom mohli více podpořit podnikatele v centru a tu konkurenci trošku vyrovnat. Ne všichni ale vidí v tomto nákupním středisku zas tak velkou konkurenci. Myslím si, že město z tohoto nákupního střediska i docela získává a nezbývá vlastně ani nic jiného, než aby středisko a centrum města stály při sobě a fungovaly společně. Jinak to ani nejde. Existují jiná města, která nemají takováto veliká nákupní střediska a přesto mají problémy v centru města. Modernizace centra by měla také přispět k tomu, že lidé ho budou více navštěvovat a nebudou jezdit pouze na okraj města. Vždyť zde si mohou pořídit skoro stejné produkty jako v nákupním středisku. Pro R1 jich z Hornu Hanka Voborská. Uvolněná atmosféra provázela letošní fórum podnikatelů, pořádané oblastní kanceláři Jihočeské hospodářské komory ve Strakonicích. Ocenění významný živnostník roku si odnesla majitelka cukrárny Jana Kazbundová a jako společnost roku byla vyznamenána teplárna Strakonice. Slavnostního vyhlašování nejlepších podnikatelů a firem Strakonicka se kromě organizátorů a pozvaných hostů zúčastnili také starostové obcí, kteří s návrhem do nominací pomáhali a soutěži zaštiťují. Cena nejvýznamnější společnosti města Strakonice připadla teplárně, která svou tepelnou energii poskytuje 7 000 domácností. Myslím si, že to poskytujeme dobře při čistém ovzduší a budeme se snažit i dál ve složitých podmínkách, které prožívá Česká republika, především naším členstvím v Evropské unii, která zpřísňuje normy všechny. Budeme se snažit i dál, aby dopady na občany a na organizace ve městě z hlediska ceny tepla byly minimální, ale řeknu vám, je to velice těžký úkol. Atmosféru podnikatelského fóra, kromě dětí tanečního klubu Čtyřlístek, uvolnil svým povídáním režisér, producent a scénárista Petr Vachler. Vyprávěl o svých zkušenostech, které ho vedly k vytvoření vlastních životních postojů a hodnot. Zaujal a vystupující na pódiu ho pak hojně citovali. Souhlasili hlavně s následující myšlenkou. To je bomba, to je super, čas nejsou peníze, tak najednou se nadechne ten člověk a uvědomí si, že může dělat ty věci nejlíp, jak může. A že ty věci dělá potom nádherně. Cenu nejvýznamnějšího živnostníka ve městě Strakonice si odnesla Jana Kazbundová, která svou cukrárnu otevírala před 8 lety. Přiznala, že podnikání je pro ní koníčkem a s podmínkami ve městě vyjma nedostatku parkování je spokojená. Já si nemůžu vůbec stěžovat, že je to fajn. Že k nám chodí sami hodní lidi, jsou na nás příjemní, my na ně taky se snažíme maximálně a nemůžu říct, že bych měla nějaký problémy. Pan Vachler měl pravdu, musíte to mít hrozně moc ráda, o těch penězích to moc není. V rámci preventivního programu základní školy Komenského v Dačicích vznikl projekt Bezpečně a zdravě. Podstatou projektu je seznámit děti se základy zdravovědy, dopravní výchovou a prevencí jako takovou. Projekt byl zahájen před 6 lety, kdy žáci v rámci zdravotní a dopravní výchovy si měli osvojit jednotlivé věci. To znamená, že my jsme vytvořili takový komplex, při kterém žáci teda těchto znalostí využívají a letos máme 5. kulaté výročí, kdy ten projekt probíhá i pro veřejnost. A právě v rámci tohoto projektu se v sobotu 22. září uskutečnila v Dačicích akce, na které se prezentovaly složky integrovaného záchranného systému. Byla zde ukázka kompletního integrovaného záchranného systému, kdy byla simulovaná dopravní nehoda, při které zasahovaly rychlá záchranná služba, dopravní policie a hasiči, kteří vystřihávali teda raněné.
Poté měli návštěvníci možnost projít si všechna stanoviště individuálně a vyzkoušet si jednotlivé věci v praxi, například první pomoc. Jak bude zítra? Polojasno. Kolik bude stupňů? Kolem nuly. Jak rychle bude foukat vítr? Tak 6 metrů za sekundu. A jaké bude bio? 2. V Dolní Cerekvi v části obce Nový Svět je uzavřena komunikace 2. třídy číslo 639. Důvodem je oprava povrchů po výměně kanalizace. Objízdná trasa je značena, uzavírka skončí 30. listopadu. Televize R1 vás srdečně zve na koncert Věry Martinové s kapelou, který se koná v sobotu 10. listopadu od 19 hodin ve Vlasenici u Kamenice nad Lipou. Na všechny příznivce dobré country muziky se těší pořadatelé. Střední průmyslová škola a Střední odborné učiliště Pelřimov vás zve na Dny otevřených dveří, které proběhnou 6. a 15. listopadu od 9 do 16.30 hodin. Uvidíte moderní odborné učebny, včetně nově otevřené metrologické laboratoře. Všichni jste srdečně zváni.